Tak chlapi, jedem. Stop, Tondo! Máš tam as? Co to tam hraješ? Paní kapitánko, mám pro vás dvě záležitosti. Jedna je nepříjemná a ta druhá, ale to až později. Případ Šrámek. Aha. Magistr Šrámek. Dostal jsem hlášení z našeho archivu, že... Jo, tak. Kolegyňky ze spoda mě práskly. Vyzvedla jste si vyšetřovací spis uzavřeného případu magistr Šrámek? Zatím jen odloženýho. A proč? Byl to poslední případ poručíka Vláčila a slíbila jsem mu, že... Pan poručík Vláčil je 3 roky po smrti. Mimochodem, kam jste pokročila v případu té zmlácené holky? Dostanete písemný hlášení. Do zítřka. Spis Šrámek vrátíte do archivu. No to snad... Raději hned. No a teď tu příjemnější věc. Maruško? Ano? Ať jde dál. Snad vás potěším, kapitánko Králíčková. Dlouho jste volala po personálním posílení vašeho odboru a je to tady. Pane majore? Tady vám představuju naši novou posilu. Strážmistra Růžičku. A tohle je šéfka odboru obecné kriminality, kapitánka Tichá Králíčková. Jen Králíčková. Jistě. Kapitánka Králíčková. Dobrý den. Dobrý. Tím je váš odbor v plném stavu. Aha, můžete se společně pustit do řešení úkolů. Volnej stůl pro vás zatím nemám. To nespěchá. Spěchá? Musíte mít svůj počítač, pane strážmistře. Já jsem Robert. Kdy jste absolvoval? Zhruba před měsícem. Aha. Proč Tichá Králíčková, jestli se můžu zeptat? Tak za prvý tichá moc nejsem, za druhý jmenuju se Králíčková. Chápu. Fajn. Ale pro vás, aby se to nepletlo, kapitánka, ano? Jistě. Takže. První úkol pro vás. Aha. Tuhle složku mi celou skopírujete. A vy tu nemáte nějakou asistentku nebo tak něco? Mám, ale tohle skopírujete vy. Já teď musím odjet. Vrátím se asi tak za hodinu. Ten spis prostudujete, skopírujete a vrátíte do archivu. Jo. A tu žvejkačku. Chcete? Tu si nechte příště na doma. Mami, co se děje? Danuško, proč jsi volala? No víš, já vlastně potřebuju něco. Tak co se děje? Počkej. Ty nevíš. Ale jo, to víš, že vím. Moment. Co jsem to... Jo, hele. Doktor mi poslal do mobilu tenhle recept. Mm-hmm. Prášky na tlak a taky nějaký tebokan. To je na zlepšení paměti, ne? Chceš říct, že zapomínám? Doktor ti to předepsal. Proč si pro ty prášky nedojdeš sama? Ale Danuško, patřím přece do té, do ohrožené skupiny. Co nejmín kontaktu, říkali. Mami, já vím, že se tu cítíš sama, proto bys... No dobře, vyzvednu ti to, je to rozumný. Já už budu muset. Roušky ještě máš? Mám. Co si tou šéfkou, nic s tebou není. Hodně práce, víš. A jak ses rozvedla, ztrácíš se před očima. Mami, slíbila si, že o tomhle už nebudeš. Neposedíš, nepopovídáš jako dřív. Pamatuješ? Pamatuju, jenže ono nic není jak dřív. Z toho je mi právě smutno. Chceš bonbon?
Takže o té holce nevíme nic? Nepromluvila. V bezvědomí, ale už není. Pořád se po ní nikdo neschání? Ne. Dejte její fotku do médií. Prostě holka se svetovala. Někdo jí zmlátil. Až se probere a řekne, co se stalo, bude všechno jasný. Až na ten prsten. Tady. Nafotili ho. To měla na prstu? Že jí ho neukradli. Asi nějaký šmuk. 18-karátový zlato. Znalec ho odhadl tak na 15 000. To ho nejspíš někde šlohla. Nebo našla. A neměla ho na prstě. Je to pánský prsten. A kde ho teda měla? V počívce bundy. Neměla u sebe doklady, peníze, vlastně nic. Prsten asi přehlídli. Co je to tam vyrytý? Nějaký had? Skroucený? To je Esculapova hůl. Co to? Pane majore, hůl, kterou obtáčí had. Symbol lékárníků a lékařů. Jo. No a takový prsten měl zmizelý lékárník Šránek. Nechal si ho udělat na zakázku. Kde tu holku našli? U autobusové zastávky blízko nemocnice. Evidentně ji tam někdo vyložil a zmizel. Vzhledem k tomu prstenu potřebovala bych ten případ Šrámek znovu otevřít. No, nejdřív musíte vypátrat, co je zač ta feťačka. A pak uvidíme. A vy si myslíte, že ten prsten může nějak souviset? Četl jste konečně Šrámkův spis? No, v podstatě ano. Když vyhodnotíte ty staré výpovědi, úřady lidí zjistíte, že by se našel motiv, proč se lékárníka Šrámka zbavit. A dokud se nenajdou jeho ostatky, nemůžem si být jistý. Ještě to dočtu. Hleďte. Vás ta práce asi moc nebaví, co? Nemyslel jsem si, že budeme vyšetřovat uzavřený případy. Doufal jsem, že ta práce bude akčnější, no. Jo, akčnější. Tak jo, já teď pojedu do nemocnice a vy zajdete do zlatnictví na náměstí. Tam si ten prsten nechal vyrobit. Jo, a zjistíte všechno, co se dá. Slečno? Dobrý den, slečno, slyšíte mě? Haló? Jak se jmenujete? Já jsem Dana, jsem z policie. Chtěla bych s vámi mluvit. Mohla byste, prosím vás... Paní Králičko. Pane doktore, vidíte? Myslím, že pohnula očima. Tak slečno... Paní Králičková... Já vím, že za sebou máte ošklivý zážitek. Nebudeme o tom mluvit. Tak jak se jmenujete? Pojďte na chodbu. To nemá cenu. No, asi nemá, no. Zlomená 4 žebra, levá vřetení kost, otok v oblasti ledvin, těžký otřes mozku, mnohačetné podlitiny a navíc prožívá silné abstinenční příznaky. Když ji přivezli, měla v krvi velmi vysokou hladinu metamfetaminu. Pervitin? Ano. A evidentně dlouhodobě. A byla... Ano. Byla znásilněna. Zřejmě dost brutálně. K večeru, mami. Já tě nechci nějak stresovat, Danuško. Ale daří se ti to. Promiň. Dala by si z kotletu na houbách s rýží? Jo, dobře, s rýží. Ty, mami, pamatuješ si na magistra Šrámka? To spíš táta ho znal. Hrávali spolu v tom jejich Dixielandu. Washboard buddies, vím. Ale že by tam hrál lékárník Šrámek? Jen někdy jako host. Hrál na klarinet. Jeho parádní číslo bylo Cizinec na pobřeží. Mami, povíme si to večer, jo? Zajedu do bývalý Šrámkovy lékárny, vyzvednu léky a... Ale to je na druhém konci města. Nedělej si starosti, prosím tě. A tohle ať bere jenom jeden po ránu. Jo, to ona ví. A Tebokan, no,
Za pokus to stojí. Výtažky z gingobiloby jsou nesporně užitečné. Paní magistro, prosím. Magistr Šrámek. Znala jste ho, vidíte. Kdo jste? Kapitánka Králíčková z odboru obecné kriminality. Ale já jsem už o Šrámkovi řekla všechno, co jsem věděla. Můžeme se posadit na chvíli do vaší kanceláře, prosím. Před 7 lety někdy koncem června prostě nepřišel. Volala jsem mu, mobil měl vypnutý. Volala jsem jeho synovi, nic nevěděl. Tak jsem to kolem poledne nahlásila policajtům. A mohl mít nějaký důvod, aby se chtěl ztratit? Jak ztratit? No, lidi občas zmizí a začnou žít někde jinde, třeba v cizině. A to nebo... v žádném případě. Tahle lékárna byla celý jeho život. Vymýšlel a kombinoval různé ingredience a vytvářel preparáty. Všechno to byly doplňky stravy, ale účinné. Recepty nikomu nedal. Ty si chránil. Preparáty. Jaký preparáty to byly? Pracoval jen s přírodními látkami. Byl ohromný znalec léčivých bylin. A taky hub. Hub? Ano. A na co konkrétně ty preparáty byly? Různé tinktury. Proti nespavosti, pro lepší fyzickou kondici, pro lepší trávení. A pak... Ano. Největší úspěch měl se zlatými kapkami. Ty byly, aspoň pánové, kteří si sem pro ně chodili, to tvrdili, velmi účinné. Myslíte na lepší erekci? Na zvýšení potence. Jasně. No ale... Vy, co jsem si stačila všimnout, ty zlaté kapky nabízíte dál. No, ano. Recepty si chránil, nikomu je nedal, ale když jsem tuhle lékárnu od Šrámkova si nakoupila, prodal mi i několik receptů. Našel je v bytě po otci. Kam mohl teda zmizet? Nevím. Někdo tehdy říkal, že se mohl vydat za svými houbami, ale to není jisté. Jakože jel na houby. To jsme tady všichni věděli, že součástí receptu na zlaté kapky je jedna speciální houba. Housenice čínská. Naleziště ovšem přísně tajil. Mohla byste to nějak rozvést? No. Jde o vzácnou houbu, která parazituje na housenkách. Čínská medicína ji zná už po 1000 let. Ta housenice roste i u nás. Ano, ale vzácně. Kdyby ale vyrazil za housenicí, řekl by vám to, ne? On byl, no jak bych to... Byl profesně trochu paranoidní. Prostě se bál, že bych ho sledovala, abych zjistila, kde ty houby sbírá. A pak... Měl tu auto. Kde? Šrámek parkoval svého Fiata tady na dvoře lékárny. A ten Fiat tu tehdy stál. Vy ale víte, kde ta houba roste. Zlaté kapky vyrábíte dál. Ano, vím. Stálo mě to dost pátrání. Jsou asi jen 3 místa. Nezlobte se, ale je to součást mého výrobního tajemství. My tu ale vyšetřujeme trestný čin. Možný trestný čin únosu nebo vraždy. Tak, kde rostou? Vezmu si k ruce mapu. Moment. Mluvte hlasitěji, Růžička. Je tu Frmol. Aha. No, lékárnická komora tehdy tlačila na všechny lékárníky, aby si na svoji lékárnu umístili nový znak. Zelený kříž. No a Šrámek se tomu vzepřel. Lpěl na tradici starého znaku. A proto si zřejmě z profesní hrdosti nechal vyrobit ten prsten s původním znakem. Všechno? Jo, zatím jo. Fajn. Tak vy si teď najdete v databázi podrobnou mapu Čech. A prozkoumáte 3 lokality, které vám nadiktuju. A co hledáme? Jestli v okolí těch míst není nějaká jeskyně, skalní útes, zbytky nějaký stavby, no. Zkrátka něco, co by mohlo být útočištěm čundráků nebo feťáků. Jo a v 8 mě vyzvednete na náměstí. Večer? No. Mám něco domluveného. A s kým? S jednou známou. Aha. No tak...
V kolik? No dobře, tak v 8. A nadiktujete mi ty místa? Ty, Danuško, musím se přiznat, ta rejže trochu se mi připálila. Proto je za dveřma ten hrnec. Hodíš ho pak do popelnice, viď? Hmm. Dám ti k té kotletě chleba. Hmm. Já pořád nechápu, proč jsi vlastně u té kriminálky. Že toho dneska lituješ. Nelituju, mami. Hmm. To maso je fakt výborný. Odpoledne v telefonu jsem se tě ptala na lékárníka Šrámka. Nevíš, kdo s nima ještě hrál? Kdo by si ho mohl ještě pamatovat? Na jména už si moc nevzpomínám. Hraje ta kapela ještě? Co já vím. Byli to amatéři, každý měl nějakou práci. Danuško, ty ses měla dát taky na muziku. Prosím tě, mami. Hrála si moc pěkně na piano. Neměla jsem takovej talent, na to trpělivost. Mohla jsi mít klidnější život. Myslíš? Můžem začít v autě, ať se potom moc nezdržujete. Ne, dobrý. Rande jsem samozřejmě zrušil. Ta první mapa. Vidím. Sever Plzeňského kraje. Lesy poblíž Samotinový dvůr. Mm-hmm. Jsou tam zbytky bývalého loveckého zámečku. Místní policajti potvrdili, že tam našli stopy po nelegálním táboření. A tohle je odkud? Rakovnicko. Tady, aha, asi kilometr a půl na jih od Čertova kamene, je zřícenina hradu Pravda. A to je oblíbený místo trampíků. A třetí? Nejméně zajímavý. Lesy na sever od Loučně, tam jsem nenašel nic, co by mohlo lákat feťáky. Ale můžu poznámku? Jo. A můžete taky zpomalit? Jistě. Vy zřejmě vycházíte z přesvědčení, že ta sfetovaná holka našla tělo magistra Šrámka a obrala ho o prsten. To by podle mě znamenalo, že někde zahynul nešťastnou náhodou. Protože kdyby ho někdo zabil, myslíte, že by mu ten prsten nechal? Nejspíš ne. Musíme dostat z té holky aspoň nějakou informaci. Zítra za ní zase zajedu. Můžu s vámi? Tak jo, ale až odpoledne v 10 mám stras s mladým Šrámkem, synem lékárníka. A pak si dáme trochu jazzíku. Cože? Jazz. Pozor! Tady jste na vedlejší. V posledních letech jeho života jsme spolu nevycházeli. Čím to bylo? Po smrti matky se začal chovat divně. Divně? V čem? No, začal se stýkat s divnýma lidma. Jaký lidi máte na mysli, pane Šrámku? Takový otrapové. No. Lezli za ním do lékárny. Bylo vám hned jasný, že fetujou. A taky jeden člen místního zastupitelstva se mnou nesnášel. Ale o tom jste tehdy poručíkovi Vláčilovi neřekl nic. Mně všechno došlo až za ty 2 roky. Tak dlouho se táhlo dědický řízení. Já pak musel narychlo vyklidit tátův byt a tam jsem to našel. Co? Jeho zápisní. Pořád ho máte? Jo. Mluvila jsem s magistrou Lounskou. O té mi radši nic neříkejte. Prý od vás koupila recepty vašeho otce. Že koupila? Mrcha jedna prolhaná. Nic nekoupila. Ukradla mi několik receptur, který byly v zápisníku jen tak volně vložený. Třeba recept na zlaté kapky? Jo, i ten. Jak vám je mohla ukrást? No, když jsem mohl lékárnu konečně prodat, tak byla logicky první na ráně. Sešli jsme se, strašně smlouvala a pak najednou vylezla s tím, že tatínek určitě musel mít spoustu originálních receptur, vidíte. No. A já blbec tý můře přenes tátu v zápisník, na který jsem se do té doby neměl čas podívat. Ona v něm listovala, no a pak mě poprosila o sklenici vody. A než jsem přišel z kuchyně, strčila si volně vložený receptury do kabelky. A já si toho všim, až když odešla. Chápu. Nemohl jsem jí dokázat, že receptury čajzla. A když zase začala s ohromnou reklamou prodávat zlatý kapky, tak že recepturu má přímo od táty. Hm. No. Pak
Pak jsem si v zápisníku konečně začal číst. Zjistil jsem jednu dost ošklivou věc. Aha. Táta několika lidem prodal na černo, teda bez receptu, nějaký opiáty. Jak jste poznal, že jde o drogy? Použil totiž pár šifer, ale já jsem je znal. Pane Šrámku, proč jste s tím zápisníkem nezašel na policii? No tak jednak poručík Vláčil mezi tím zemřel, případ byl odložený a mě bylo jasný, že otec prodával FED. Mělo cenu po jeho smrti vytahovat tuhle špínu? A ty, co ho vydírali? A jedno. Ale o tom jste se tehdy taky nezmínil, že ho někdo vydíral. Hleďte, těm už stejně dneska nic nedokážete. Já vám do toho nechci mluvit, ale nechte to bejt. Pane Šrámku, potřebujeme ten zápisník. Co je to? Somebody Stole My Girl. To neznáte? Ne, myslel jsem tu kapelu. Říkají si Washboard Buddies. Hele, co vy tady děláte? Promiňte, pane Laštůvko. My jsme se dovolili u vrátnýho. Klub je teď zavřený, karanténa. Nechceme mít žádný malér. My jsme ale nepřišli na kontrolu. Kapitánka Králíčková. Odbor obecné kriminality. Strážmistr Růžička. O co jde? Můžem na chvilku. Aspoň trošku stranou. Kluci, dejte si cigáro, dík. Budem vedle? Jo. Tak o co jde? Potřebujem se vás zeptat na magistra Šrámka. Na Šrámka? Ale ten přece zmizel. Jo, zmizel. Kdy jste ho viděl naposledy? Jak chcete, abych si to pamatoval? Je to aspoň 5 let? 7. No, tak 7. Jak často s váma hrál? Neměl moc čas. Na zkoušku přišel tak jednou za měsíc. Čas si udělal, když jsme měli vystoupení. To bývalo v hospodě u Zlomený kotvy. Tam dole u řeky. Down, down by the riverside. Jo, down, down by the riverside. Hezky. Madam umí. Ne, to ne. Můj táta s váma kdysi hrával. Vy jste? Jo. Pepa Králíček, benžista? Jo. No jasně. Ale vraťme se ke Šrámkovi, prosím. Jo. Ztratil se 27. června před 7 lety. Co to bylo za den? Pátek. Tak, to jsme ho naposledy viděli to úterý předtím. Vždycky poslední úterý v měsíci jsme měli vystoupení. Tehdy se nám zrovna složil Jarda Kihos, trombonista. Honem jsme hledali záskok a zrovna Šrámek sehnal někde Havránka. Znala jste Havránka, ne? Ne. Profik. Hrál v pozounové sekci v orchestru státní opery a taky s pražskými pozounery. Aha. A ten už s váma nehraje? Ne. Hrál sice dobře, ale přece jenom jazz. Nebyla jeho parketa. Tak tady, co je? Pokračujeme nebo ne? Jo, už jdu. Začněte, hned se přidám. Já už musím, pardon, když tak jdu. Jasně. Díky. Tak jedeme do nemocnice. Harry. Jakže se jmenuje doopravdy? Václav Laštůvka. Pro všechny je to ale Vašek Harry Laštůvka. Opravdu, pane doktore? Ano, obdivuhodné. Neuvěřitelně rychle se zmátořila. Zlomeniny se budou hojit ještě dlouho, ale jinak v celku... A mluví? Ne. Včera u ní byl psychiatr. Trpí posttraumatickým syndromem a asi to ještě nějaký čas potrvá. Půjdete za ní? Nevím, má tu cenu? Zvažte to. Právě jedeme s kolegou kolem nemocnice. Můžeme se stavit? No tak dobře. Víte co? Zkusíte to vy. Já? Jo. Já, ale... A neříkejte jí rovnou, že jste policajt.
Tak co? Jmenuje se Marica. Je z Jihoslovenska. Z vesnice jménem Číčová v okrese Komárno, asi 13 kilometrů od maďarských hranic. Si děláte srandu, Roberte. Teda strážmistři. Ani trochu. Hleďte, to musíme ověřit. Mobil. Tady vidíte, jak je užitečný chytrý telefon. Nejdřív se mi podařilo, nebo jako chvilku to trvalo, aby se mi podívala do očí. A když se podívala, neříkal jsem nic. Pořád nic. Jenom jsem se usmál. A najednou koukám, ona se taky usmívá. Pak jsem ukázal na sebe a řekl Robert a ukázal jsem na ní. Ale tak to jsem minule taky dělala. A usmála jste se přitom? To už nevím. No a dál? Začal jsem psát na displeji velký písmena a vyslovoval je. Pomalu. A jako Aneta, B, Beata, C jako Cecilie. Až jste došel k M, tak ta ostatní písmena skočte. Ne. Ona mi vzala mobil z ruky a napsala Marica. No to je neuvěřitelný. Vidíte, já si myslela, že jste nepoužitelný. A co ta Číčová? Vy nemáte v tom vašem mobilu mapy? Jo, takhle, takže ona vám ukázala. Jo, najela na jižní Slovensko. A mě pak napadlo, jestli umí vůbec slovensky. Proč? No, protože ta Číčová je kousek od hranic s Maďarskem. Jdu tam. Musíme zjistit, jestli... Nedělal bych to teď, ne. Musíme využít toho, že komunikuje. Ukázal jsem jí fotku prstenu. V tu chvíli se zasekla. Aha. No, každopádně musím uznat, že... Víte, jak to říkají snad ve všech amerických filmech. I love you. To možná taky, ale... Well done. Dobrá práce. Díky, šéfko. No, sláva. Takže jste zjistila aspoň něco. To Růžička. No, vydá, dobré. Ze Slovenska přišly další údaje. Jedná se o Maricu Molnárovou, 19 let, bytem v Číčové, 28, nezaměstnaná. V jejich pátrání se neocitla, protože ji nikdo nehledal. Rodina byla zvyklá, že se na čas ztrácela. Věděli taky, že bere drogy. Už víme, co v Praze dělala? Pátráme potom. Požádali jsme protidrogovou o spolupráci. Kapitánko, kluci z protidrogovýho našli jistýho Giňu. Nechal jsem ho zadržet a mám ho ve výslechovce. Koho? Vlado, Giňa, týpek z party na hlavním nádraží. Necháte mě, abych ho vyslechnul? Kdo vám dal pokyn, abyste ho zadržel? Pichalo to, aby nám nezdrhnul. Nemáte právo ma tu držet. Nic jsem neurobil. Tak už dost, Vlado. Kde jsi tu holku potkal? Nevím. Dobře, tak jinak, Vlado. Jenom to, co ti našli v kapse, stačí, abys vyfásnul minimálně 2 roky. Chujovina. Vovačku jsem mal jen 1 gram kokainu a to se může, to vím. Jo. A co těch 40 tablet extáze, co jsi měl zašitý pod svetrem? To mi tam vepchali fízly. Jo? A protože jsi prokazatelně člen organizované skupiny, tak můžeš dostat 2 roky až 10 let. Hovadzina. A dále? Způsobili někdo pomocí drog druhému těžkou újmu na zdraví, čeká ho 8 až 12 let. Komu já jsem? Marica, tahle holka, tady se koukni. Byla znásilněná a téměř ubitá k smrti. Pokus o vraždu. S tím nemám nič společné. Naozaj. Máš smůlu, viděli tě s ní na nádraží. Tvoji kámoši to dosvědčili. To ty jsi jí zdrogoval? Nie. A pak znásilnil? Nie. Hele, buď řekneš, co o tom víš. Nebo počítej s tím, že ti to u soudu přišijou. No tak. To nebyl můj nápad. O čem to mluvíš? O tom tripu. To jsem já nevymyslel. A kdo? Pavlo. To je kdo? Pavel Secký. Paulo, prostě šéf. Co to bylo za trip? Keď se to dozvě, zabije ma. No tak to máš na vybranou. Když vyfasuješ 10, tak budeš před Paulem 10 let v bezpečí. Bol to jeho nápad. Ono, čo sú už tak dlho zrušené všetky festivaly a podobné akcie, kde sa kšeftu darilo, tak vymyslel párty v divočine. Kde? Podnikneme to v Kanade.
povedal. V Kanadě? Jo, v Českej Kanadě. Cez skrytý internet pozval asi 20 chalanov, o ktorých vedel, že v tom idú tiež a zháňajú matroš. A kde to bylo? Přesne? Neviem, sraz bol v nejakom meste Kunžak, potom sme išli niekam ďalej, už neviem. A Marica byla s vámi? Hej, jediná baba. Ja som bol zas jediný, kto sa s ňou mohol dorozumieť. Trochu po maďarsky ešte stále viem. Bola už po ceste totiž to dosť sieta. No a dál? Ďalej sme išli. Hrozne dlhý kus pešo. Bola tam nejaká skala, taká jakoby otvorená dračia tlama. A tam sa stalo co? Tam som urobil oheň a party začala. Kdo zmlátil Maricu? A proč? On, Paulo, povedal tým debilom, že jí můžou vojet a treba všichni. No a tie hovedá sa do toho pustili. A ty jsi užíval taky? Ne, to ani nápad, bolo mi je skoro lúto, ale nemalo cenu proti Paulovi niečo urobiť. Marica sa ale nejak vzpamätala a začala sa brániť. Vytiahla mobil a pritom hrozne kričala, všetkých vás udám, všetkých. Maďarsky? Ja som im to preložila. No a snažila sa utiecť, lenže strašne sa motala. No a Paulo ju potom dobehol a vytrhol jej mobil a začali ju mlátiť a kopať. A bol ako totálny magor, ako fakt brutálny magor. Asi sa tou drogou prestrelil, alebo čo? On by ju fakt zabil. No, ale dvaja chalani ju chytili a zrazili na zem. Marica potom zmizla v lese. A co bylo dál? Ráno boli všetci vytuhnutí. Niekto totálne hotový a niekto na dojazde. No a potom sme ju počuli kričať. Počuli sme ju kričať z hroznej diaľky. Našli sme ju, spadla do takej jamy. Bola to strašná diera v zemi, bola zarastená malinami, či čo to bolo. No a ona ležala v hĺbke. Ten debil Pavlo potom povedal, necháme ju tam, čo s ňou kurvou, no ale chvala Bohu, boli tam aj takí, čo urobili z bund a svetro povraz. No a jeden sa tam spustil a vytiahol ju. Lenže už ona už nemohla skoro chodiť. Nehovorila. Tak sme ju naložili do auta a potom už neviem, čo bolo ďalej. A tu sme išli dlho. Vyhodili ma na okraji mesta, že ju potom niekam odvezú, aby sa o ňu niekto postaral. No, to se teda postarali. Je ti jasný, že málem umřela? Ale ja som naozaj nevinný, naozaj. Čo zlého som urobil? Som nevinný. Odveďte ho. Řekla jsem vám už všechno. Právě že ne. Podívejte se na tohle. Ale... Zápisník magistra Šrámka. Chtěla jste ho prý koupit. Nepamatuju si. Dokonce jste z něj vytáhla... Totiž ukradla receptury na Šrámkovy tinktury. Tady zápis z 25. června. Dva dny před Šrámkovým zmizením. Cituji. Lounská mě špehuje. Prohledala mi šuplík v kanceláři. Poznal jsem to. Projela atlas s vyznačeným nalezištěm housenic. Nesmí se k ním dostat. Říkala jsem vám, že byl strašně paranoidní. Vy opravdu nevíte, kam 27. června odjel. Říkala jsem vám, že auto nechal tady na dvoře. Co když ho tam někdo odvezl? Na naleziště, prosím vás. Tohle totiž napsal 26. června, den před zmizením. Volal H. Nechci s ním mluvit, ale něco nutně potřebuje. Sejdu se s ním ráno. Ale musí zastavit za rohem. Lounská pořád čmuchá. Nemusí vidět, s kým se domlouvám. Ještě i ta by mě mohla vydírat. Takže někdo ho vydíral. Bál se, že i vy začnete. Kdo ho mohl vydírat a proč? No, já tedy ne. Jen jsem mu připomněla, že při poslední inventuře chyběly nějaké opiáty. Neuměl to vysvětlit. Ale možná... Ano? Vlastně si vzpomínám. On tam tehdy s někým mluvil. Hádal se. Kdy? No toho 27. ráno. Říkala jste přece, že jste ho toho rána neviděla. Neviděla, ale když o tom teď tak... Slyšela jsem ho. Byl vedle v kanceláři, s někým tam diskutoval. S kým? Nevím, hlas jsem nepoznala.
Řekla jste o tom nálezu z inventury někomu? Asi jen jednomu člověku. Kdo to byl? Ale pravdu, paní magistro, tentokrát pravdu. Horna, Rastislav Horna, tehdy tajemník odboru zdravotnictví na magistrátu. Proč jste mu to řekla? On mě požádal, jestli bych mu neprodala. Taky nějaký opiáty. Ale to jsem okamžitě odmítla. Řekla jsem mu, že právě s tím teď máme problém, že nějaké chybějí. Takže Horna pak přišel za Šrámkem a začal ho vydírat. No, to jste tedy Šrámkovi moc nepomohla. A on mě snad ano? Budu si muset s panem Hornou promluvit. No, můžete to zkusit, ale nedělejte si iluze. On to mezi tím dotáhl na poslance. No, a právě v tuto chvíli žádám kolegy z protidrogovýho, aby zajistili jistýho Paula, alias šéfa. Neboli Pavla Seckého. Podařilo se nám totiž najít místo, kde Maricu Molnárovou zmlátili a kde ji nechali málem umřít. Je taky velmi pravděpodobný, že někde na tom místě Marica mohla náhodou objevit ten zlatý prsten. A co z toho? Pane majore, víte přece, že ten prsten patřil zmizelýmu Šrámkovi. Takže sestavíme tým, který zajede do oblasti České Kanady. Povedu ho já. Vezmu sebou techniky. A já? Pro vás mám jiný úkol. Aha. Vy najdete a vyslechnete pana Havránka, co kdysi si hrával s Vožbordama. Mohl by vědět, co se tehdy se Šrámkem dělo. A spolu pak, strážmistře, zajdeme za Rostislavem Hornou. Pan poslanec Rastislav Horna se v té věci nebude znova vyjadřovat. Ale objevily se přece na skutečnosti to. Vy jste to pořád nepochopila. Vy snad nevíte, proč bylo tehdy před 7 lety vyšetřování zastaveno? A proč asi můj předchůdce případ Vláčilovi vzal? A proč Vláčila poslal do důchodu? Fakt to nevíte? Ale to znamená... To znamená, že pana poslance Hornu z toho vynecháte. Prosím, prosím, ale mám jen 5 minut. Kapela, Washboard Buddies. Jo, to už je dávno. Pamatujete si na magistra Šrámka, pane Havránku? Šrámka? No. Ale no jistě, jistě to byl on, kdo mě do kapely dohodil. Byl to moc příjemný chlap. Jenomže pak zmizel. Slyšel jsem. Nevíte, co se s ním stalo? To jsem se chtěl zeptat já vás. Nemám ani zdání. Od našeho posledního vystoupení s kapelou jsem ho už neviděl. Pane Havránku, a vy jste úplně pověsil trombón na hřebík? No, jo, úplně. Udělal jsem si kurz na tohle. Aha. A vás baví dělat realitního makléře víc než muzika? No, nějak se člověk živit musí, ne? Vlado, je to tady? No, ještě kůsok. Aha. Tam, jako vytrča to skalisko. Aha. To houští? Ale bacha, je to strašně strmé. Kluci? Aha. Prosekejte to tu trochu. Jo, jasně. No, tak to je slušná past. Nepovedal jsem to. Podejte mi sem lano a navažte mě. Ne, paní kapitánko, tam fakt nelezte. Nechte to na nás. Potřebuju se tam podívat. Dělejte, navažte mě. Je to rozkaz. Dobře, ale slezu tam spal. Tak jo. Nešpití vás to. Dobrý. Drží. Jdu dolů. Moment. Za mě dobrý. Tak, můžete. Tak jdem. Ty hele, to je jak macocha. Rozsvičte baterku. Jo. Kolik to může mít? Tak 6,
6,5. Pochopíte, jak to mohla ta holka přežít? Měla kliku. Možná dopadla do téhle kupy suchýho listí. Moment. A co je tohle? Pouzdro. Pochva od dýky. Opatrně to seberte. Ano. Tady to pokračuje. To bude nějaká výduť. Ať někam nezahučíte. Nebo jeskyně. Jasně, dáme si majzla. Ne. Tady to končí. Tady už nic. Paní kapitánko. Jste v pořádku? Ozvěte se. Jo, jo, jsem OK. Myslím, že to máme. Mami, promiň, já teď opravdu nemůžu. Dano, musíš přijet. Hned. Mám důležitou poradu. Potom. Promiň, teď ne. Dano. No já počkám, až si to vyřídíte, paní kapitánko. Dano, Dano. Omlouvám se. Volali z protidrogovýho. Toho seckého Paola dostali. Fajn. Tak snad bude Gyňa svědčit i u soudu. Máte už zprávu z patologie? Jo. Na žebrech kostry ze zadní strany byly zjištěny stopy po průniku ostrýho předmětu. Nejspíš šlo o nůž s dlouhou a zoubkovanou čepelí. Směr rány byl přímo k srdci. Byla to vražda. Takže záhadu zmizení lékárníka Šrámka jste tímto vyřešila. Gratuluju. Vyřešila? Chybí nám vrah? Po těch 7 letech? Máte nějaká podezření? Je tu prokázaný vydírání. A to hned z několika míst. Pokud se ten Šrámek odmítl nechat vydírat... Kvůli tomu potom... černému prodeji drog? Je to ale důvod, aby ho někdo zabíjel. Mezi těma, kdo ho vydíral a nutil prodat další nelegální léky, byl i tehdejší tajemník pro zdravotnictví Horna. Hornu vynechte. Chcete, abyste dopadla jako Vláčil? Abych vás musel z případu odvolat? Tak to je v hajzlu. Podívejme se na to z druhého konce. Teď je zásadní otázka, s kým tehdy Šrámek jel do České Kanady. Zřejmě ho tam někdo vezl. Ale kdo? Slídit po vzácných houbách. To byl přece motiv té magistry, ne? Ale my víme, že ta s ním nejela. A víme to jistě? O ty houby přece enormně šlo. Jestli někoho vzal, ona by byla ta poslední. Navíc, ze Šrámkova zápisníku víme, že za ním měl přijet nějaký H. Jenomže Lonská dvakrát lhala. Jednak o těch receptech, který ukradla, a pak o tom, že toho 27. června se Šrámek od rána v lékárně neobjevil. Lonská určitě ví, kdo to byl. Bacha! Kam čumíš, ty idioté? Nejsme na přechodu. Díky. Každopádně, toho Hornu vyslechnout musíme. Jaký by mohl mít motiv? No. Chtěl, aby mu Šrámek prodal nějaký opiáty. Aha. Vylákal ho na výlet za houbama. Možná mu slíbil zamáznutí jeho maléru. Ale v plánu měl na Šrámka zatlačit, aby mu prodal, co chtěl. Ten to ale odmítnul a pohrozil Hornovi, že to zveřejní. Ačkoliv, no nevím, je to jenom konstrukce. Musím si pospíšit. Matka zněla vyplašeně. Tak zatím. Já za to nemůžu, Danuško. Tady hořelo? Už jsem to uhasila. Ale co to okno? Jen jsem si na chvilku odběhla k věře, k sousedce. No a postavila jsem si takhle na parapet svíčku. Dneska je přece výročí. Je to 5 let, co táta umřel. Netušila jsem, že ten svícínek je z umělý hmoty. Takže ti chytnul. A od něj chytil rám okna. Když jsem se vrátila, byl už všude kouř.
Ne, nezlob se, ale... Chytla jsem kbelík, natočila ho plnej a chrstla na ten rám. A okno prasklo. No. Mami, já mám dojem, že už bys neměla být sama. To chceš říct, jakože... No, časem na to třeba jo. Zapomeň na to, umím se o sebe ve všem postarat. Sladíte? Ne, díky. Ale něco mám. Byl jsem v archivu. Budete se divit. Moc jsem tomu nevěřil, ale záznamy o pokutách za špatné parkování tam schovávají 10 let. A tomu se mám divit? Toho 27. června ráno, tedy v ten den, kdy magistr Šrámek zmizel, dala hlídka pokutu za špatné parkování červený Hondě Civic. Mám tu SPZ-ku. Hádejte, kde stála? U lékárny. Přesně, v Karmínový. To může být náhoda. Je tam zákaz zastavení. Prověřil jste tu SPZ-ku. Komu to auto patřilo? To je to, čemu se budete divit. Ne, počkejte. Hornovi. Ne. No tak, komu teda? Majitelem byl Ladislav Havránek. Havránek? Ten muzikant z opery? Dříve trombonista z opery, teď realiťák z realitní kanceláře. Jaký ten by mohl mít motiv? Chápete to? Ne. Ale v tuto chvíli se stal hlavním podezřelým. Nevím. Nechápu. Co potřebujete? Pustíte nás dál, pane Havránku. Potřebujeme s vámi něco probrat. Za chvíli musím letět do kanceláře. Máme povolení k prohlídce vašeho bytu. Prohlídka? No tak to nechápu. Co to má znamenat? Můžeme dál. Kluci, dejte se na to. Jistě. Já protestuju. Co pak jsem nějaký terorista? Jen klid, pane Havránku. Červen před 7 lety. No a co jako? Už je hodně dávno. Nevím, nepamatuju si. Lékárník Šrámek. Nerozumím. 27. června toho roku se lékárník Šrámek ztratil. No, to je možný, ale co já s tím? A vy jste byl podle jednoho svědka patrně posledním člověkem, který se s ním setkal. Jakýho svědka? To teď není důležitý. Setkal nebo ne? Ne. Je to let už. Tak vám to připomenu. 27. června před 7 lety jste se svou červenou Hondou Civic zaparkoval v Karmínové ulici, asi 200 metrů od vedlejšího vchodu do lékárny magistra Šrámka. Nepamatuju si. Byl tam zákaz zastavení. Vyfotili auto i s detailem SPZ-ky. Vidíte? No, tak asi jo. Šel jsem si možná pro něco do lékárny. A když jste se k autu vrátil, našel jste za stěračem pokutu, že? Tu jste ostatně za 2 dny zaplatil. Tady je doklad. Tak v čem je problém? Podle svědka k vám do vozu nasedl lékárník Šrámek. A spolu jste odjeli. Kdo nás viděl? Takže připouštíte to. No, možný to je. No, asi jsem ho vezl do centra. Asi mě o to požádal. Vzpomenete si, kde vystoupil? Ne. Ne. Nebo moment. Dobře. Myslím, že u divadla. A co bylo dál? Co by bylo? Já jsem ho vysadil. Pak jsem zaparkoval a šel do divadla na zkoušku. Nešel, pane Havránku. V té době jste už v divadle půl roku nepracoval. Dostal jste výpověď. Jo? Myslel jsem, že to bylo až potom. Kam jste jeli s magistrem Šrámkem? Já nevím, nepamatuju si. Je to 7 let? Za takovou dobu přece... Co ode mě vlastně chcete? Abyste nám řekli, jak to tehdy bylo. Nemám co k tomu říct. A nevím, proč tady na mě útočíte. Paní kapitánko, na okamžik. Jo. Koukněte se na tohle. Ale to je dobrý. Takže řeknete nám, jak to bylo? Nemám, co bych vám k tomu... Ne. Pojedeme k nám. Pánové, pan Havránek jede s námi. Jaké máte důkazy? Všechno jsou to jen domněnky. Nemáte právo mě tu držet. Ve vaší knihovně za řadou knih jsme našli tenhle nůž. Dostal jsem ho jako dar. Nikdy jsem ho nepoužil.
Potápičský nůž značky Scuba Pro K6 s ostrou špičkou a řezacím hákem, nerezovou čepelí dlouhou 15,5 cm. Ano, dostal jste ho skutečně darem. Bylo to na mezinárodní výstavě nožů roku 2012. Hráli jsme tam tehdy. Ano. Doopravdy jste hráli s kapelou Washboard Buddies v rámci programu výstavy a všichni jste dostali místo honoráře tenhle parádní potápičský nůž. Není nijak levnej. Bral bych radši peníze. Není ale pravda, pane Havránku, že jste nůž nikdy nepoužil. A jak mi to chcete dokázat? Tohle. Víte, co to je? Podívejte se na to dobře. To je pouzdro od vašeho nože Scuba Pro. Je na něm značka nože. Nemůže jít o záměnu. To pouzdro leželo dole v rokli, jen pár metrů od kostry magistra Šrámka. To ale přece nic nedokazuje. Ty nože jsme tehdy dostali všichni z kapely. Ale na tom vašem jsme mezi gumou střenky a ostřím našli zbytky krve. Až srovnáme její DNA s DNA ostatků pana Šrámka, tak to bude... To bude konec. Líp bych to neřekla, pane Havránku. Promiňte, spěchám na poradu. Takže máte i přiznání? Máme. No vidíte, paní kapitánka pořád, že pan poslanec. Proč to ten člověk udělal? No, motiv nám dlouho nebyl jasný. A Havránek o tom dlouho odmítal mluvit. Takže ten motiv znáte? Víte co? Poslechněte si to. Vzal mi všechno. Co vám vzal? Vzal mi to poslední, co jsem tehdy měl. Naději. Chtěl mi pomoct, když jsem udělal tu volovinu. Najednou mi přestalo jít hraní. Přestal jsem si věřit. Před hraním jsem potřeboval pár panáků. Hrál jsem čím dál tím hůř. No a tak mě vyhodili. Byl jsem bez práce, bez kšeftů. Ale musel jsem platit na děti hypotéku. No a tak jsem šel a prodal svůj pozoun. Špičkovej nástroj, firma Vincenz Bach. Byl jsem na dně. Pak mě Šrámek nutil, abych se šel léčit. 3 měsíce od vykačky. Bylo to tvrdý, ale s chlastem jsem skončil. Byl jsem přesvědčený, že když budu nějaký čas cvičit, tak se zase dostanu do formy. Jen jsme neměli nástroj. A Šrámek, že mi na něj půjčí. Takže vám zase pomohl. Půjčil mi rovných 100 tisíc. Koupil jsem si kvalitní pozoun a cvičil jsem. Snad půl roku jsem denně cvičil. Pak mě Šrámek přihlásil na první konkurs. A jak jste dopadl? Nedostal jsem se ani do druhého kola. Pak jsem zkusil další 2 konkurzy, taky mě vyrazili. A já jsem pochopil. Nikdy. Už nikdy se k muzice nedokážu vrátit. Za to ale přece Šrámek nemohl. Vzal mi naději. Co pak to nechápete? Do té doby jsem věřil, že to zvládnu, jakmile... A za to jste ho... On se mi začal posmívat. Hecovat mě. Nejspíš si myslel, že mě tím k něčemu... Ale já už to nesnes. Namluvil jsem mu, že znám výborný naleziště těch jeho hub a že mu ho ukážu. A věděl jsem i o té trhlině ve skále. Chápete to? Vzal mu naději. Smutný příběh. No, díky vám oběma. Po 7 letech, ale přece. A co my? Půjdem to zapít? Zvu vás. Omlouvám se, ale dneska už mám něco domluvenýho. Jo, s jednou známou v 8. Jo. Mami, ta kulajda je skvělá. Havránek, ten trombonista a vrah, to není možný. Vláčil, poručík Vláčil by asi měl radost, že si to rozlouskla. To asi jo.
ty, Danuško, já vím, že už je to všechno dávno pryč, ale hele, že ty z toho vláčila, že jsi ho měla ráda, mami. No, chci říct, byl ti hodně blízký, viď? Všechno je pryč. Není to už důležitý. Já na to nezapomněla. Já vůbec na nic nezapomínám. Jo. To přece vím. Zkrátka, chtěla jsem ti říct, že se o sebe dokážu naprosto a ve všem postarat. To jen, abys věděl. Já vím, mami. Umíš se o sebe postarat. Neboj. A o tamtom už nebudu začínat. Všechno je v pořádku.